krásná louka, ale mohla by být víc barevná a rozkvetlá. Jak loukám vrátit barvy květin, to bych moc rád věděl. Některé louky připomínají spíš pole na trávu, loukopole. Osévají se druhově chudými jetelotravnými směsmi zaměřenými na výnos. Péče o louky dříve a dnes se liší. I proto pestrost přírody mizí. Tohle je opravdová krása. Taková něžná a naše. Když jsem byl malý, podobné louky byly všude. V každém regionu trochu jiné. Podepsala se na nich léta lidské práce. Bez ní se louky neobejdou. Dřívější tradiční péče o louky zahrnovala jarní vláčení lučními branami. Kosilo se ručně, tedy postupně po menších plochách. Vždy zůstala neposečená místa, kde se mohl vyvíjet hmyz a dozrávat semena rostlin. Seno se důkladně vyhrabávalo. To vše společně s pastvou pomáhalo rozrušovat starý rostlinný kryt a vytvářet holé plošky pro vyklíčení těch druhů rostlin, které by se bez takové pomoci neprosadily. Navázat na tradiční způsob péče má význam. Krásnou ukázkou jsou pravidelné dobrovolnické akce Kosení luk, pořádané pobočkami Českého svazu ochránců přírody, pozemkovými a dalšími spolky se zájmem o krajinu a zvyšování biodiverzity. Významným podílem přispívají svými rozhodnutími a činností i ti zemědělci, kterým záleží na budoucnosti půdy a krajiny kolem nás. Dobrým příkladem je ochota některých vlastníků luk domluvit se s orgány ochrany přírody na vhodných postupech péče. Za to si každý z nich zaslouží velký dík od přírody i od nás všech. Je zřejmé, že když je vůle, krajina se dá obnovovat a udržovat v souladu s přírodou. Jen vědět, jak na to. Proto se uskupil tým ochránců přírody, vědců a lidí ze seminářské praxe. Zaštiťuje je program nazvaný Obnova tradičních luk. Navazují na tradiční způsoby zakládání a udržování luk. Zároveň používají nové poznatky získané vědeckými studiemi. Propojují tak tradici, praxi i vědu tak, aby byly pro dnešního zemědělce užitečné a zároveň prospěšné pro životní prostředí. Zájemcům pomáhají najít postupy vhodné právě pro jejich plochu. Někde stačí vhodně nastavit sečení nebo dosít vybrané druhy rostlin. Pro založení nového porostu lze mimo jiné použít regionální luční osivo. To se skládá z těch druhů rostlin, které jsou původní pro danou oblast a vyskytují se zde přirozeně ve volné přírodě. Jsou zvyklé na místní přírodní podmínky a nezavlékají do krajiny druhy cizí, které by mohly narušit rovnováhu v přírodě. Jsou odlišné od oblíbených barevných směsí obohacených o cizokrajinné letničky a trvalky, které můžeme vidět ve městech, kde jim to sluší. Regionální luční osiva jsou někde již dostupná a využívají se pro obnovu tradičních luk už řadu let. Jako příklady uveďme Vysočinu, Moravský kras nebo Bílé Karpaty, kde roste množství sběračů semen i spokojených vlastníků obnovených luk. Ale dodnes jsou to bohužel jen lokální záležitosti. Regionální luční osivo a další metody obnovy tradičních luk jsou přínosem pro krajinu, kde hlavní prioritou není vysoký výnos,
ale navrácení rovnováhy mezi lidskou činností a přírodou. Ať se všechny louky hemží motýly a brouky.